to. Takovýhle zevel. Ale je fakt točí hlava, vole. Nejde to prostě, vole. Tady je to fakt na píču prostě ten vzduch. To mě prostě blbě. Vole, ty jsi normální? Píčo, neho zuby, ty debile, vole. No. Vlastně bez zubů, ale debile. Asi jak jste viděli před země do Stars, proto... A přidávej, dokud vydrží. Přidávej. Ne, ale mě tohle vadí, ale... Dobrý, ale mě to vadí. Pojď pomalu. Dobrý, ale chápeš, že mi není prostě dobře? Pomalu, kámo. Jedu prostě něco na sílu, vole, no. Řekneš to. Kunda, vole. Ale musíš být zatlačený v letěva. Ale vole, prostě tohle nedá. A mě prostě tohle vadí. A co ti vadí? To je održovačka. Dobrý, ale když jsem v tom adrenalinu, tak je mi to jedno. Rybko, chtěl bych ti vzkázat jedno. Že v té kleci se ztratíš, si vlek rybička nemo v moři, ale nenajdou tě nikdy v životě, protože tohle tě tak pošle do prdele, že vyletíš mezi ty diváky v té Ostravan aréně a už tě nikdo v životě nedohledá. Pojď, přední. Pojď, přední. Bam, krej se. Ale točí hlava, vole. Píčo, troubo, krej se, chápeš to? Pojď, přední, zadní. Krej se, jo, krej se. Bam. No. Dobrý, kámo, už, vole. Ale krej se. Ale mě fakt točí hlava. Netočí, to No, máš točí v hlavě. ti říkám, vole. A jak točí? To mi není dobře, vole. A to je vždycky stejný tady, kámo. Čo? Co ti je? Jsi posral? No, sral jsem se. Seretě? Ty píčo, to je smrad, ty debile. No. Ty vole, tak když Já už se fakt točí tak ty se posereš, ty debile tady. Jdi na záchod. Ty jsi ze strany už teď? Nebo Ne, jako... já s nimi je blbě, kámo, pochop to. Nechápu.